dáme si... Jaj, to jsem si kladeš. Dobrý. Takhle to bylo jenom taková kravinka, no tak dáme si, jelikož já to nemám rád na tady to. To dokazovalo, to nevím moc, ne, tohle nevím, když to jsem ještě nezkoušel. Tak si to dáme na adventurár. Málem bych zapomněl, musím se koukat na hodiny. Tady nejsou hodiny, sakra no. Já bych to viděl na první půl hodiny asi, takže teďka máme 22 hodin za 9 minut, takže to vidím tak do 22:20 nebo jak tak, takže se pustíme do příběhu. Jinak nevím, jestli jsem to říkal, ale toto je hra Far Cry 3, to asi jistě už víte všichni, protože to bude hodně známá hra a necháme tady ukázku. Fucking passed out. Open the door. Yo, Jason, get in, get in. You're crazy, Jay. I learned from the best. I like this phone. Nice fucking phone. What do we have here? Brand? California? Huh? Well, I hope your mind is really, really love you. Because you're two white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things. Okay, what did you say? What did you say? You want me to shut you up like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eyes. Hey! You fucked! Look me in the eyes! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now if you didn't upset? What is it not fun anymore? Am I saying? Tak, tady vidíte Váse, to je jeden z hlavních bossů, s kterým se setkáme i později v misích. A tamhle je voják, teda voják spíš pirát. Správně se tomu říká Vásův pirát. A to protože Vás je takový blázen. Jinak, jak byste to pochopili, tak já se teďka tomu moc nevěnuju, protože já hraju, všichni znají, hráli aspoň v jednom životě Metro a já tady mám teďka na PlayStation Metro Last Light a tak já teďka pařím dvojnásobek, takže abyste to pochopili, tak nehraju jenom Far Cry 3, ale i na PlayStation Metro. Teď jsem v nějaký misi, kde jsem musel projíždět a taková kravina, no. Jinak Metro budu taky natáčet, na počítač taky, protože je stažený, nainstalovaný, ale ještě mi k tomu něco chybí, nějaká kravinka a takový pičoviny. Prostě si ještě musím utáhnout počít, teď se omlouvám, teď jsem si trošku zasekl. Hey, over here. Počkej. Co je? Co to je? Co to je za zradu?
Jo. Holy fuck, he's dead. That's what they teach you in the army. Co tady píše? Kurva. Jo. Počkej tam zobač. Ne, kamera. Nevím. Teď se zase omlouvám, zase se nevěnuju této hře, ale... Jo. Dobře, jak dobře, omlouvám se. Už se nebudu zdržovat v té jiné hře, ale... Už jsem se z toho dostal. Tak co se týká, se omlouvám se. Teď jsem zrovna... Jaj, pověšení zmrdí. Vietnamský. Nebo co to za chvíli. Ne, to je moc rasistický. Prostě... Já nejsem zrovna ten, kdo by obdivoval ty ostatní barvy. Ale taky nejsem nějaký, který ty barvy posuzuje nějak. Což mi připomíná, že bych se chtěl kouknout, jestli nemám přenastavený zpátky ty grafiky, ale ty pičoviny. Ne? Takže by to bylo tím DirectX 11. No to se dělají ze mě prdel. Jinak nic, no tak jinak tady mám všechno jakoby nastavený, tady máte, vidíte, že já to, že jelikož tohle hra je taková moc na můj počítač notebook, vlastně ne počítač, notebook, náročná, no to kurva, nevím, select. Jelikož je tato hra na můj počítač docela náročná, tady vidíte parametry vlastně, protože tak zelený, no, teda. Jinak, abyste pochopili, tak tohle je náš bratr Grant. My hrajeme za Jasona Brodyho, takovýho poseroutku, prostě mu to nesnáší krev. On nemá zrovna vlastní krev, to taky brzo uvidíte. Je jeden z těch, který proti násilí. No, jelikož tak jsem to musel vzpomnět, abyste se to trošku nedivili, abyste se mu nedivili. Já to zpumoval, hodně to zpumoval. Nevím, jestli to nebudu muset vzpomnět ještě trošku, protože si nejsem jistý, jak to bude slyšet. Pokud toto video uvidíte, tak to bylo dost dobrý, i když tak tam to video dám, ale pokud bude nějaký problém se zvukem a taky pičoviny, tak mi to napište. Já se budu, jako když jsem to natáčel na jiný kanál, já jsem to natáčel i na kanál Mr. Slender TZ. Tam jsem to natáčel trošku s tím omlouváním, ale to se prostě stalo jednou, ale teď už to nadávání kašluje, mi to jedno. Je to prostě hra a já si to budu nadávat jak chci, protože to prostě je hra. No jinak, tady uvidíte házení, jestli to dělám prdel, vždycky tady hodím třeba 5 šutů. Jo. No. Tady to vyšlo, odlákali jsme toho blbečka, tamhle odešel, buzerant jeden plesnivej, nějaký plesný mord. No jinak, tady vidíte, že jsem trošku poseroutka. Jay, look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay? Okay. Sorry. No, takže teď to viděli, že Grant prostě nemá rád krev. No, kurva. Tyjo, teď tam vzadu vidíte popravu. Jo. To tady můžu používat do píči, jsem to chtěl učit, to je jedno. Bych si to vyfotil jako na památku, aby viděli všichni, jaký jsem měl dokusně dovolenou. Škoda, že když neuvidí, takže že to nahlásej, to bych totiž
aspoň bych mohl počkat. Co z něčeho zvláštního šel. Počkejte. Teď se omlouvám. A to neví, jo, super, to nic, toho si nevšimejte lidičky, to je... do prčic, no. Taková kundárna. To si jste v tom, že se už párkrát do toho... Počkej, já to tam můžu tam... Aby tam bylo vidět, jo. No tak to je boží. To už to dole, to je takový drsňácký to je. Jako drsný to. Kurva, tak ten kouknu, ten buzeran, ten klasný čurák, zjebaný. Abyste umřeli, aby vás rakovina chytla, tak by vás si napravila. Váš chytla rakovina, takže smradla mi spodňáry. To je ale hustý to, že skrčí dva kliknete dole, tak tam je to víc play game, tak to je, abyste viděli, na čem nahrávám. Jak máte pocit, to je docela ta věc. Jinak už jsem se stavoval dost her, budu hodně natáčet si často. Chtěl bych ještě natočit, jestli se k tomu dostanu, tak dneska natočím Metro. 2033 bych chtěl natočit nebo Last Light, no. Nebo v případě bych chtěl natočit Prison Break, a když to bude pokud se to povede, tak bych možná natočil všechny hry od každý jeden část. Where are we? Never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. Jo, za chvilku přijete, bratra, abyste to trošku bubrali. We're gonna free the others, and then we're going home. Jinak, abyste rozuměli, tak já už toho takovej prožitek nemám, já už jsem to dohrál, sice nevím, jak budu dohrát do konce, ale vím, co mě kurva čeká, takže se z toho dokážu dostat lehce. Nemám k tomu žádný ty zásady, že ne, umřel mi brácha, já si z toho posedu. Já už nemám záskoky, že bych toho litoval. Já prostě to beru tak, že mi to dá šanci. Jo, jinak tady jste slyšeli slavnou hlášku. Ne, neznamená to běhej lesem, hej, to je pičuna. Tohle je hláška z jednoho filmu. Vím, že to někde nějaký let's player už říkal, ale vzpomenu to je to z filmu ale tak já už nahrávám. Často jsem nahrával. Pokud někdo z vás třeba zná Epic Man LP, tak to je jeden můj hodně dobrý kámoš, který natáčel Shakes and Fidget. To by taky mohl jednou zkusit třeba natočit třeba, nevím, třeba pár desetiminutových nebo hodinových partů. Já... No, jinak tady vidíte, že jsou tady nějaký zvířata, medvědů. Ty vole, medvěd. Džunglema. Jako chápu, že tam třeba byl nějaký panda, ale grizzly. Jo, prdele. Medvěd to dělá, no, to se snaží ty čuráky medvěda. Teďka pokud jste nějaký milovníci medvědů, tak se omlouvám, ale to bylo fakt nadnesli, aby mě medvěd schodil. Ty vola. No, nic moc, tak jdeme dál. Jak jsem několikrát říkal dneska, a i v tomhle, hlavně v tomhle videu jsem to říkal, že to na to takový prožitek. Nebo ne přímý prožitek, protože já už jsem rád, jak jsem říkal. Vím, co mě čeká, vím, že teď za chvilku na mě světí zvejší takový
kokot. Vím, že musím načít Space nebo rezervní, protože tady teď někoho zabiju, jo. Jako by to nevěděl. Vím, že řekl kurva, to jsem taky věděl. Vím, že poběží teďka k mostu, ten most se přetrhne a já budu na sračku a probudím se až na chatě. Jenom chci teďka říct, že část, tak ten video je teďka jako stopnu nahrávání, abyste z toho, jako nechci z toho, nechci říct, že nechci, abyste z toho nic neměli, ale docela trapný to nahrává každý část. Jenom si koupím, jestli je na... co je tohle? Jo, to... Jinak tady to. Až na tam jede Far Cry, tak stopnu nahrávání. Tak jsem zpět. Byla to jenom krátká přestávka, protože tam bylo takový kopa kravina tam byla a to asi nepotřebuje, to zrovna teďka budu chvilku zase na PlayStationech, protože abych vám to řekl, jak to myslím, tak teďka zrovna do prdele, co se stalo. Teďka nemám proč hrát, protože teďka zrovna se... jak bych to řekl, teďka zrovna viděli, že se stalo, já tady teďka mám, takže zrovna jo, to je Denis, to, abyste viděli, to je, jak bych to řekl, takový válečný, můžeme říct. Allow for you to reveal your true self. Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and 4 other friends. Come with me. So you'll help? No, you can only help yourself. I'm going to free you. Found you on the beach. Welcome to Amanaki village. This something isn't town. Jo, tohle je město Amanaki, nebo spíš vesnice. Tady vidíte, že vás mají za hrdinu, protože jste utekl z Básova tábora. A říkám moc nedávám bacha, protože si tady koukám na... Ty krávo. Piču. Tak počkejte teďka si zrovna na to. There's something out there. Beautiful, most definitely. I could have anyone I choose, but my will is set on one woman. Cash for weapons. Počkej, You want to save your brother, right? I've never shot anyone. What did they say in America? O vás jsem mluvil mimohodu, jestli si něco slyšeli, tak to nevím, nemůžu tušit, ale... Takže... Right, teďka... teďka jak se pustíme dál, no.
Už jsem si zahrál teďka Metro dost. A to, jo, vidíte. Tady vidíte, že jste od Denise dostal $60, abyste si koupili Colt 911. Ještě tam to něco ukážu. Jak máte tady tu věc a tady to je zamčený, tak to si můžete muset vylepšit, tak jako vyrobit výrobek. Já teď nechci zrovna projíždět tak brutálně rychle, takže tady vidíte, že můžete mít zdarma zbraně, když aktivujete věže, tak můžete, tady máte Colt 911, tady máte lokace, lidi, Grant, náš bratr a Jason, to je hlavní hrdina. A tady máte tablet, to jsou ty kraviny. To je zrovna můj světivá věc. Já z té video, jste znám, takže já si to můžu naplnit, ale musím čekat na tohle šulina, který jde jak nějaká stará babka. Takže jelikož teďka bude chvilku taková procházka, tak já stopnu. Takže jsem zpátky. Tady můžu mít taky truhly, který můžete probírat. Byl jsem chvilku teďka mimo. Jako mimo, já jsem stopnul na chvilku to nahrávání, protože jsem potřeboval tu malou docházku, to byla taková otrava. Tak to je docela dlouhá ta procházka, takže jsem to radši nechal. Jinak teď můžete vidět, že míří se standardně jako skoro zvířat 3 se stejně, takže není žádný problém s tím ovládáním. Jak sbíráte tady peníze, dolary, tak tím máme $74. A pokud se mi to později podaří, tak já si udělám. Tak já se s tím tlumičem. Pak si vyjdu jako potom tlumič a vlastně, abych to vysvětlil, tak já jdu vehat. Každý si svinu. No a tady vidíte, že tu každý dostanete cokoliv, tady jste měli nějaký karty dokonce. Do pětěla. Kurva, teď nevím, kde jsem zás. No a teď se omlouvám, teď jsem mi tady trošku nesek. Jsem si trošku nevím, jestli jsem to... A zase to udělal. A zase jsem mi to posral. Jestli víte to sekání, tak se omlouvám. Říkám, že se nebudu omlouvat, ale tohle je zásadní věc. To sekání mě sere. Já počasu si můžu takhle sekat, ale dá se, že když natáčím a mám připravený ještě internet, abych to video pak mohl hnedka po natočení dát na YouTube, tak tím takhle rozsekaný docela, ale věřím, že to tak hrozný to není. Věřím, že dokonce některý z vás to ani nevnímají, takže ono to je tak jedno. Takže tady to máme, tady máme otravní lezení po žebříku. Pokud se pak budeme mít ukázku nežděnou místo taky, tak si tamhle vidíte, tamhle už může, jo. Tady to, byste viděli, tady je svíden kous, teď jsem z toho radši odčil. Tady možná, jo. Počkejte, já vám to hnedka ukážu někde blíž. Tak ani blíž to není. Fakt, ano. Jinak, tamhle to je jasně, je tady nahoře ten kouř, ten černý dín, tak to je vlastně znamení, že tam je vesnice Vásových pirátů. No, takže osvobodili jsme.
Hned jsem řekl kravinu. To se... No teďka nebudu říkat, co jsem chtěl. Právě jsem se to málem omluvil. Ale chtěl jsem... No, teď jsme dojeli k Denisovi. It's done. Good. Show me a map. Teďka tady to teď vám jenom mapu otevřu. You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures. The island calls to you, Že... like you, Jason. The shopkeepers are from the Po, outside. jakmile They budu will use the jezdit, radio tak tower vám to to trošku build taková and reward you with weapons vypnu to na every time nahrávání, you're aby to free. nebylo tak A true dlouho, že na warrior ně must not. dlouhý, It is the natural order protože of věřím, things. že Look at the všichni map. asi víte, jak to je, Select your hunting když ground. budu nahrávat takový píčoviny jako jezdění a takovýhle kraviny, píčoviny kraviny, takže musím. Here. If you want to save your friends, Takže you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons možná and si equipment. nevšimejte to, že Plants níži, mix jestli jak mám hloubu, tak si zaprášila. heal you, enhance your Tak, senses and more. Go. Ježíše Vítoře. Return to me once you have mastered. Dotyková myš. No, takže kousneme mapu. To ještě máte další věc, to se Rogers, Transport, Supplies, Windlife, to je Snake, Hut. Ještě počkáme, až se mi tam najde tohle. Ještě na autem to najde. Jo, driving, to je normální, VSADčko. Blinds, dada. No nic, teďka zrovna to, je to stopnu, abyste nemuseli vidět moje projíždění, protože to bude chvilku trvat. Tak, jsme tady. Jelikož když jsem to natáčel na svůj osobní kanál, nebo jestliže to... No, nevím jak tomu brám, říkáte k tomu, budu říkat kanál, prostě na můj osobní, prostě tam natáčím videa, tak se mi stalo, že jsem nemohl kance najít, takže nejprve najdu toho kaňoura a zabiju ho, i když už mám po ruce, tak se jde tak červenou kytku. Vezmu tady zelenou. Jo, tady vidíte, že se vám ukazují různý věc, tady máte ještě na Arrowen, co to je. A teď to nikde nevidíte. Jo, máme kaňon. Takže já jsem chtěl dostat tolik. Jo, prdele, rozřízneme mu jeho ručku. Ještě jeden kaňour. Ukážeš se mi? To bylo jako... Ty vole. A teď ten hledat pana kaňoura. A zase tady to svině není. To si dělá prdel. Já ho tady naháním. A on tady není. No kurva. Hej, ten slyšel. Tady ještě zastřelíme. Pojďme to fiko. To stojí ten jistě bělý podala. Vidíte, že můžeme i pod vodou stahovat kůži. Tady se jdeme kytičku. Ještě musíme jednoho prasáka už jenom. Aha, tak už jenom minutu. No. Počkejte. Jaj. To je fakt nějaký Afrikán. Tak to nevím čím to je.
Ale vždycky mi to jelo normálně. No. Nebudu nějak zdržovat nás, ličky. Yeah. No to si snad ze mě dělají prdel. Tady je ten čůrácký kaňák. Co je? Tak ho stáhni z těho blbý kůže, kurva. On už to má, jo. To se mi nezdalo, že by ho stáhnul z kůžičky. A tady vidíte rychlé cestování, to musíme použít, protože když jsem to naposled jsem si pokoušel vodě bez nějakého rychlého cestování, tak se mi to úplně, nevím co to bylo, byl to problém, ale prostě to nešlo. Tady můžeme prodat, co nechceme, to já pravděpodobně vidíte, že já to udělal, protože jsem si chtěl koupit jednu význač do prdele, tak to není ono. Do prdele. Tak čekejte, koupil si to mám aspoň tady toho. Ne. Ty vole, no to si dělá prdel. No tašu, já. Tady to nevíš. Tak jak vidíte, já jsem dělal tohle. Ale tohle nemám, no, to je škoda. To už, mám to. Jo, tady je ta zbranička, tady vidíte Windlife, Crocodile, tady vidíte Plant Life, to je malá pičovina. Tak ukončí, tak jak to máme ukončit, takže teďka lidičky vás nebudu zdržovat moc. Jo. Dennis, I've got the plants and animals. Počkat to, teď vám to... Tak to se ještě omlouvám, ještě tady nemáme, takže ještě máme tohle. To vám tak ukážu, tady můžete vyrábět. Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods if you are lucky. Now, use the skins of the animals you kill to enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes. Yes. One last thing, the tattoo, it is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Tady vidíte, že on si ten Dennis si myslí, že jste válečník nějaký. With each tattoo, a skill is mastered. You can choose to learn skills in 3 different areas. Now, I will teach you the technique. It is done. As you become stronger, each new skill you learn, the tattoo will grow. Choose another. Teď nevím, ne, tak sprint slide takhle dělá. I když... Jo. You have done well, Naučíme se Jason. sprint slide, tak jdeme dál. The tattoo. Hey, Felipe, we are driving to the outpost near Amana. We have one of the Americans. Come, have some fun. What the hell? Lisa! Oh, shit. We have to get her back. No lidi, než to ukončíme, tak ještě nastoupíme. Tak tady to stopneme, abyste nemuseli vidět dlouhou pítu. No, tak jsme zpátky. Už jsme to dojeli. A jo, ježíš, tak se pojď přítá. Idiota. To je idiot. Já vám ukážu ten
ten skvělý útok. Jo, to je Lisa, I'm coming. Musím dostat. Jo, tak tady takhle to asi je dobře. Ještě. Takže, jo, to teď. Interesting. No, tak jak jste viděli, jeden kill. Fuck this heat! Druhý kill. Lisa, I'm here! Hush, fuck No vidíte, takže dobili jsme tady tábor pásových pirátů. Nyní jednoho z nich pokrademe. Ošulíme tady pár lidí ptáchy. Že vy mi dáte penízky. Ale ještě vám něco řeknu. Víte, já vám řeknu, co je nejblbější, a to je to, že když chcete peníze, jste v nouzi, a pokusíte se zabít svýho, tak najednou ten váš normálně nemá skoro žádný peníze. A má jen jeden pitomej dolar. Ty vole, tady u sebe voják měl $1. To se mi je snad já. Jinak tady můžeme, jinak ty pičoviny jsou celky na hovno, no. Peněženka a Weapon Hostel jsou nejdůležitější věci. To na ty sirigeny, nebo jak se to jmenuje, to je důležitý, to je život. I někdo vám přidávají život. A tohle je pro mě důležitý nejvíc, protože až si vylepším, že můžu si více zbraň, tak tam pistol s tlumičem, nějaký samopal s tlumičem, luk rozhodně tam budu chtít mít a nějaký, když tak, potom nějaká pičovinka, třeba granát, bazuku a takový pičoviny, no to je víc, AK-4 tlumičku, no. Což je všechno, no. Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now! She's not here. The outpost near Amanaki is under attack! Where is the American prisoner? We lost her. What? He escaped on the west side of the fucking house. I'll tell you about it when we get there. She escaped.
Jason, you are worthy of the title. Worthy to walk the path of the warrior. Takže tady naši přátelé říkali, že Found tam one of your friends at vyputování. the Collins house. Dr. Enha to the west. But do not worry, this is safe there. The doctor will be waiting for you. West. Did he tell you which friend? No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you. No. Takže jdeme dovnitř, kde a ještě vám něco ukážu, tady pak můžete najít takovýhle memory karty. No, to každý ví, že to je paměťová karta, ale nevím, co to má za význam ta paměťovka, ale je to docela zajímavá věc. Jinak tady nemůžete spát, to je škoda. V předchozím díle bylo správně, tady všechno. Tady vidíte vás piráty, jo. Tady je relikvie, Later of Rose a 16 GB. Kokainová formula. Ty vole. No. No, nic, takže vidíte, máme 1, 2, 3, 4, tady si to uložíme, ukládej se to s jo, je to, takže tady to ukončíme, takže čau.